Kdybys tak projednou nekřičel. Tvůj otec se co nevidět vrátí z roboty a já nemám času na rozdávání, takže mě neruš svým křikem. Tak co pak to tady máme? Hezkého roztomilého medvídka. Občas si pak přeju, aby ti jeden den něco odneslo a už nevrátilo. Neber si mé dítě, vem si mě!